Takže lidi, sledujte. Jsem to krásně, jsem to vychytal, jo. Moc se mě to líbí. Krásný. Takže my jdeme do Hello Kitty. Hello Kitty House. Krása. Jdem si dát kafíčku. No, to se mě bude moc líbit. Hello. No, jo. Okay. Já chcípnu. Normálně chcípnu, ve který se jítí dospěláci, ty vogo. Yeah, what do you think? We're gonna have something nice. Okay. Jdete se. Nejkvíle dobrotičky. Nepřemýšlím, jestli jsem ještě pořád v tom cheating day. Ty, ale vypadá to ňami, ňami. No, krása. Já jsem šel schválně kvůli tomu, že tady mají ještě spa. Jo, hele, dole je shop. Titi shop. OK. A bude žijet, jdeš do spa. Jdeš se, jdeme nahoru. Tady to mají připraveno mají na party, ne? Jako na oslavy a tak. Sakra, že by moje svatba byla tady v Kitty House. Super, tyjo. A dole máme potom šopík. To se běhneme ještě dolů rychle. Hopla. Yeah, I go just to see the shop. Šicí stroj Hello Kitty. Krása. To by měl tatík radost. Myslím, že bych si koupil nějaký tričko. Co lidi? Hello, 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 hello. Hello! Kula, mám si koupit nový auto, lidi, nebo co? Hello, hello! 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 No, čepička. No, ideální. No, to si koupím na skútr, hlouky ty berličky. Zrovna potřebuju na skútr. Jsou úplně topový tyhle ty lidi, tak bez prdele. Jsou fakt dobrý na to. V noci, na skútr. Moment, chci zkoušet. No, ale. A mám Hello Kitty na skuter, tyjo. Super, na večer. Úplně ideální. A už je tak. What? For the night, for the scooter? No. It's good. What? Hello! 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 Kitty! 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 Hello! Hello! Dobrý, tak tady do toho čumím teďko. Takže to si přemýšlám, to s vámi ukážu, ať se povolíte se mnou. Říkám, tyjo, co to do prdele je? Takže jedem. Tady máme Kitty donát, Kitty pingpongovou pálku, ty vole, Kitty shaker, Ježíši Kriste, Kitty aj na nás, paně, what is that? Hello sticky rice, Hello Kitty sticky rice with Thai mango. Oh, I go for that. It's quite healthy, no? Well, maybe. Ty vole, Hello Kitty dog and lunchbox, tak to už ti jeme, už ti jebe, ne? Are you fucking serious? Hello Kitty dog and hot dog? I can't believe it.
to mě fakt baví. Hello Kitty pár, breakfast, brunch, pancake, egg, ty vole, dobře oni tady jedou po petelice. Hello Kitty toast, ham and cheese kitty sandwich set with hot or cold drink. That's funny. No, I'm just looking, give me 1 minute. Krása. Jsou dobrý petelice. Oni mají vytetovanou Hello Kitty na tom. Normálně na rohlíkách, tyjo. Strawberry tiramisu. Ty krása, to jsou velký petelice tady, ale. Vůbec mi do toho cukru nechce teda. Ben cookie, ben cookie, tomu rozumím, ben cookie. Ty kráso, vypadá dobře. Hello Kitty Pink Chocolate Dome. Hello, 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 hello. Stojte to za mnou. Počkat. A donosánku pěkně, a donosánečku, a očička, a očička, a do očiček. Tak, a sledujte. My nám přinesli dobroty a Jenny není něco vymýšleno. OK, go on then. Ty seš čuně. What are you doing? It needs to be hot. Please leave the door. Tak, už se to otvírá. Ups, jen trošičku. That's it. That's it. Look what you did. You made mess everywhere, even your Calvin Klein something. Oh, you tell the back. Really? Yes. No, it's not. No, takže já jsem to dotáhnul až do Hello Kitty baráčku, jsem to dotáhnul, lidi. Takže. Oh my god. Krása. Já jdu baštit, hele. Ale mám hezký kafíčko, hele. Hello Kitty. Mo, to nechceš ani pít, jo. Přemýšlím, že bych si nechal udělat nějakou svoji tetovací tu s mojím logem. What about my logo? What about my logo on the toast? Yes, yeah. Huh? That would be nice, that would be fun. Yep. Jak to toasto chutná. Tak, jsme z jednoho dětského domova pryč a jdeme do druhého dětského domova. Krásný, Jenny mě dneska krásně provází. Takže přátelé, do Mermaid Castle and Cafe. Mermaid Castle and Cafe. Takže za chvilku ze mě bude, vole, mořská víla nebo co, kurva. Ona se fakt úplně posrala, ta Jenny. Are you serious? Yes. Hello. Obali na telefon. Something for S9 plus, maybe? Hello. I can put the mermaid on. What? Yeah. I can put the mermaid on upstairs. Okay. What is this? This is for the phone. It's a phone case. Oh. It's a telephone case. Oh. I can kill you with the phone then. Wow. Oh my god, unicorn. Oh, come on. Is that for you, right? Yes, LED lights. I know. The lights, yes. Yes. Tohle to si asi koupím. I'm a woman. Jo, mají tady dobrý. This is for me, Jenny. Tady se děcka musí vybláznit. Super. She's taller than you. She's still taller than you. Where's the coffee? Upstairs. So will they give me some clothes then? Yes, kind of. Will they have my size? Mermaid cashier. Ty krása. More up. Okay. It's
Ježiši Kriste. So colorful. Paráda. Marmalade Cash. Castle. Super. To si dáme, přátelé. A jako doprotičku tu mofinka tam pošlu. Pak se krásně převlíknu. So what are we gonna have? We can just taste. We can have decent taste. Takže prostě dá nás si takhle zablbnul. Tady jsem dostal krecičku a pohodičko, přátelé. Takže je bingos, ne? Ano, ne. Tak počkej, ještě ty džiny si dává taky za sebe. Ty vole, to pěkný horko, ale teda. Jsem zapařený kulky z toho úplně. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded in my truth for some robbers. And he's playing Batman, Freddy's gonna rob him. I got the Glock in my Robin. 17 shots, no 38, yeah. I got the Glock in my Robin.